tahle ta kytice se jmenuje Luxury Grand Pocket. To je taková krása. Vypadají naprosto uchvatně, vypadají úplně jako živé. Dneska si rozbalíme parfémovanou kytici od Côté Noir. Tahle ta kytice se jmenuje Luxury Grand Bouquet. A takhle, podívejte, vypadá ta krabice, ve které ta kytice je. No, sama o sobě, to je něco neskutečného. Musím přiznat, že první dojem, když jsem ji viděla, tak jsem si říkala, to je prostě luxusní dámské pouzdro na klobouky. Vypadá božsky. Vepředu je zase emblém se zlatou ražbou Côté Noir. Krásný detail. Ta barva je víceméně taková bordeaux. Na vrchu mašlička, tady mám napsáno, jakou sadu rozbalujeme, a líbí se mi tady ten detail s navštívenkou, kde vidíme, že tuhletu krabici pro nás zabalila tuhletu kytici Lilith. Podívejte, ono to vypadá i takhle krásně odnosné samostatně. Vypadá to, jak kdybych rozbalila prostě box s živými květinami. Ten první dojem, ten efekt je naprosto úžasný. Tady jsou zase parfémy, do nich se podíváme. Jsou s dvěma vůněma. Tak je to pěkně bezpečně zabalené, což je dobré na přepravu. A už teď je z toho krásně cítit vůně. Na tom přebalu, tady zapředu mašlička, mi udělali takový detail, když to dostanete, tak už v téhleté fázi to vypadá krásně dárkově. Tak a už tady mám danou vázu, ve které ty květy jsou. To je jenom zážitek. Už jenom jak to bylo zabalené, tak ta vůně z toho byla nádherně cítit. To je taková krása. To je tak neskutečná vůně. Já se budu soustředit, abych vám ten produkt popsala. Takže toto je parfémovaný Luxury Grand Bouquet. Je to kytice, ve kterých by mělo být 13 čajových růží. Mám to v barvě šampaň. Vypadají naprosto uchvatně. Vypadají úplně jako živé. Skoro se bojím dotknout těch jednotlivých kvítečků, těch jednotlivých lupínků, abych je náhodou, já nevím, třeba neohnula, aby neuvadly. A i na ten dotyk, ono je to takové jakoby sametové. A opravdu to vypadá, jak kdyby to byla živá květina, prostě od živých květů k nerozeznání. Všechno je to dané v takovéhle váze. Tak, v té váze je gel, který se nějak nevylívá. On je tam prostě proto, abyste měli ten dojem toho, že vevnitř jsou skutečně živá kvítka. Tady je plaketa zlatá, opět s ražbou, a je tam Côté Noir. Líbí se mi ten detail, že to samé, co máte dané na té váze, je tady i na té krabičce. Je to propracované do posledního detailu. Tady je i mašlička, kterou si tam můžete nebo nemusíte nechat. No a to sklo té vázy je z foukaného skla. A vidíte tady, podívejte na ten detail té kapky, která tam je, která působí velmi organicky, tak to je ten prvek toho, že to sklo je skutečně foukané. No a pro funkci to těch parfémovaných květů je důležité, aby zůstaly navlhčené. A jsou tu dva parfémy, které jsou vysloveně určené k tomu, aby oživily vůně na těch parfémovaných květech. Takhle vypadají ty sprejíky. A já si teda první vezmu do ruky tady Rose Oud, tak to je právě ta vůně, která bude spíš taková z těch těžších, a lehce na to ještě nanesu. Tak tohle to je krásná vůně růží a taková je.
je spíš taková romantická, vůně taková lehonká jak vánek a jmenuje se Charente Rose. Pokud milujete vůni růží, milujete květy, milujete živé květy, doma si je rádi dáváte do vázy, ale nelíbí se vám, že prostě vám zvadnou a zase je měníte a měníte za nové, tak toto je jedno z řešení Côté Noir, kdy vlastně ty květy jsou, mají neomezenou životnost a s tím, že vám to ještě voní jako klasický difuzér nebo velmi luxusní bytový parfém. Tady vám chci ještě ukázat, protože u nás se sítě bytových vůní v naší prodejně se s tímhletím potkáte, když k nám budete mít cestu. My tady přesně tuhletu kytici v barvě šampaň budeme mít vystavenou a my tu běžně míváme živé květy. A já jsem si tu jedny krásné živé květy nechala. Podívejte na srovnání těch živých květů, které jsou z dnešního dne, takže jsou opravdu čerstvé. A podívejte, jak vedle toho vypadá ta kytice z toho Côté Noir. Toto je Grand Bouquet, těch růžiček je tam 13. Ještě tu spočítám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Myslím, že jich tak je. A je to další poklad, který můžete mít u nás ve světě bytových vůní. Tak to bylo moje další grandiozní rozbalovací video Côté Noir. Napište mi dolů do komentářů, co vás zajímá ke Côté Noir, k téhleté značce, těmhle těm růžím, květům nebo údržbě. Vše máme popsané i u nás ve sítě bytových vůní na stránkách. Děkuji moc, že se díváte a budu se těšit u dalšího videa. Ahoj!